Ale ne, něco je špatně. Co přesně je to za dort? Zmrzlinový dort. Jaká příchuť. Sušenky a kryptonit. Cože? Ale ne, je mu snad nechutná. I tak by se to dalo říct. Díky, že jste mi pomohli změtit Supermana. Vy, titáně, jste nejlepší. Co se to děje? To nevypadá dobře. Hurá! Major Akrylonitril Butadien Styren! Pro vás, major Abel! Mrtejte na ty svaly! Hurá, hurá, hurá! Nemůžete se skrývat navždycky, přátelé! Brzy pocítíte glouka kakakakahu! Jseš si jistý, že to bude fungovat? Naučil mě to Batman, takže jo, bude to fungovat. Doufám, že máš pravdu. Hey, ja! Myslím, že si asi káknu. Zadrž to výzboji! Ty! Řekni mi, kde se skrývají moji přátelé! Ha! Sděl mi jejich polohu nebo čel zničení! Ka, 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 ka! Hned se vzdej! Nebo čel vyhla! Ne, počkej, to jsem já, Robin. Vzdávám se, jen mi nedělej to glunka, ka, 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 ho. Co to s nimi děláš? Myslíš s mými doprovodnými tanečníky? Nech je být! To ne, oni tančili zakázané tance, takže budou mít doprovodní tanečníci taneční dimenzi a to už navždycky. Tak mi jeden, bye bye! Ne! Nemohu vypočítat každý váš pohyb. Vážně? Tak vypočítej tohle! Výpočet zrychlení. Vypočítej tohle! Výpočet úhlu útoku. Dej si magickou pěst! Výpočet rychlosti. Moje chyba. Toaletní věž patří k menu toalet. Toaletní věž. Nesmysl, to my jsme pravým vlastníkem temnomračné věže. Temnomračná věž. No skvělý, máme bojovat se třema žábama, tetřevama, terapeutama, toaletama a temnýma mrakama. A to není všechno. Počkat, takže to původně byla tyrannosaurí věž? Je obrovský, k čemu by mu byla taková věž? No, ten T-Rex to fakt umí rozjet. Je na čase mu dát pořádně na frak. To ne! Nemůžeme s ním bojovat! Že ne? No tak sleduj. Co je to za divný věci? Rostomilé zvířat. A dost! Ne, Co jsou vlastně zač? Všechno jsou to vaše protivnosti, které ožily. Jsou příšerně otravní. Jich příliš moc. Stanou se ti strašné věci, pokud nepřestaneš být zlý. Slušnej pokus. Hele, kámo, upadla ti peněženka. Ne, mám ji přímo tady. Stříčku, to jsem já, tvůj dlouho ztracený synovec. Prosím, nenič svět. Tak jo, už přestanu. Ruku na to.